Takže vám přeju hezké odpoledne, já jsem moc ráda, že vás tady vidím, vítám vás u nás. Já se pro začátek zeptám na vaše křestní jméno. Pravík, křestní. Darina. Darinka. Darče, kolik je vám let? 46. Zeptám se, odkud jste za námi přijela? Jste Pražečka? Momentálně jsem v Praze. A původem se odkud tady? Z Karviné. Z Karviné! Vidím, že jste teď tady s... Tady teď máme zbývají všichni Ostrava, Karviná, je to všechno taková ta severní Morava. Dobrý, zeptám se, co vás přivedlo do Prahy? No tak asi práce. Práce, jak jste tady dlouho? Už je to tak dlouho. No, strašně dlouho. 20 let. 20 let jste tady, já myslela právě, že to je nějaká kratší doba, tak to je hezký, dobře. Zeptám se vás momentálně, co vás živí? No, pracuju pro jednu makléřskou firmu. Takže jste realitní makléřka? No, to zrovna ne. Spíš přes pojištění. Přes pojištění. Mm-hmm. Dobře. Co se týče této branže, tak to máte jenom takový doplněk? Občas přivýdělek? Takhle to focení? No. No, tak jako před pár lety jsem si tak jako docela i něco vydělala, no, a líbilo se mi to, tak jsem se říkala, že bych to mohla zase zkusit na chvilku. Dobře, takže než začneme se bavit ještě o práci, což mě bude velmi moc zajímat, hlavně co máte za sebou, co vás aktuálně bude zajímat, to je směrodatné. Tak se zeptám, co partnera, děti, máte rodinu, máte partnera? Partnera mám, děti bohužel ne. A chtěla byste? No tak na to už je pozdě. Ale chtěla jste? Jo, určitě. Zeptám se vás, co koníčky, pokud nejste v práci, když máte volno, co ráda děláte? Nahory, jezdím hodně nahory, no. Jaký sport třeba provozujete? V zimě lyžování, no, sjezdovky, běžky, no a přes léto turistika. Dobře. Zeptám se vás, dokážete být v práci průbojná? No, já myslím, že moc ne. Jak to dokážete si jít za tím? Po čem toužíte? Po čem... Takhle jakoby... Vy se bojíte mluvit na tu kameru, že? Jo. Vůbec, jakoby ta kamerka tady nebyla, dnešní práce spočívá v tom, že je na začátek nějaký rozhovor, vůbec se nemusíte bát, co řeknete, jak to řeknete, jak by ta kamera tady prostě nebyla, povídáme se tady spolu, je to součástí této práce. Tuhle tu kamerku vám vysvětlím detailně po focení, které vás za chviličku čeká, plus potom ta krátká práce, kvůli které jste tady dneska přišla. Takže vy hoďte z hlavy, že na vás kouká nějaká kamera, buďte v pohodě a vůbec se nemusíte ničeho bát. Jo? Takže, dobře. Když se teda zeptám ještě jednou na tu průbojnost, jestli dokážete být průbojná, tak vy víceméně jste říkala, že spíše ne. Takže jste spíš takový člověk, který sedí jakoby v koutě a čeká, no, že to dopadne. No to zrovna ne, jo. Jako, samozřejmě, že jdu si jako za svým. Ale pokud tam jsou nějaké překážky, tak jako se mi to ani až tak moc nechce řešit, že radši jako ustoupím. Takže vy to zvládáte bez boje? Vzdáváte bez boje? To snad ne. To snad ne. Skoro jo. No dobře teda. Já se zeptám dál, my se dneska vidíme kvůli dosti specifické branži, kde člověk oproti klasickému zaměstnání, kde prodává to, co se naučil. To, co umí, to, co získal, dejme tomu, z nějakých kurzů a podobně, tak tato práce, tato branže je opravdu specifická tím, že člověk jde na trh s tím, jak vypadá, s tím, jestli dokáže zaujmout, jde na trh se svou vizáží, se svým vzhledem tvář a tělo. Myslím si, že se s tímhle tím budete se mnou určitě souhlasit. Zeptám se tudíž, každá žena, ať už je 20, 30 nebo 50 let, myslím si, že každá z nás by měla mít nějaké takovéto zdravé sebevědomí, něco, v čem si věříte, co se té vizáže týče. Co pro vás bylo takovým tím přesvědčením, že na to máte, že nás zaujmete? Řekněte mi, čím si myslíte, že jste to vizáži zajímala. Nechci, ať se mi to vychloubáte, ale chci slyšet něco, co máte na sobě ráda. Ježiš.
No. Tak já to takhle se asi ani nedokážu nějak zhodnotit, no. Jak to? Vy chcete dělat erotiku, proboha, vy si musíte ženská sakra v něčem věřit, vy chcete říct, když byste neměla žádný sebevědomí, tak jdete točit erotiku? No, erotiku, to takhle může. Jako samozřejmě já jsem se k tomu až tak úplně sama jako nerozhodla, jo, že ale, já jsem... Ale dělala jste to, jo, já, na to, jo, že člověk, který si o sobě myslí, že je škaredej, nemá co nabídnout, je hnusný, přece nemůže jít točit erotiku. Já vím, ale já jsem byla takhle jako oslovena jedním pánem na ulici a... Jako mě to potom vrtalo hlavou a já jsem si říkala, ono to může být docela dobrodružství, ten život je takový stereotyp, tak já to zkusím. A zkusila jsem to vlastně poprvé. A jako ty pánové, co mě tenkrát fotili a točili, tak ty mi dodali to sebevědomí. Jako, jo? Takovým jako... Jo, že mě pořád chválili a takový, a to se mně líbilo, že jo. No. Takže vy sama za sebe nedokážete říct na sobě naprosto nic, co se vám na vás líbí. Nevěříte si k ničem. Někdo říká se, že se líbí holkám třeba, že mají zajímavé oči, rty, nějaké konkrétní proporce na těle, někdo má rád své vlasy, své dlouhé štíhlé nohy, nevím. Neodpovíte mi teda na tu otázku? Asi ne. Dobře, jdeme dál. Zeptám se, máte nějaké sny, něco, co byste si v životě chtěla splnit? Tak to určitě, jako každý o něčem sní. A o čem sní? Baráček. Baráček byste chtěla. Zeptám se, co se týče jazyku, domluvíte se nějakou cizí řečí? No, domluvím se, dá se říct částečně, i anglicky, i německy. Na jaký úrovni? Je to spíš komunikativní, nebo s tím máte víc problémů? No, tak jako jsou to jazyky, které jsem se ve škole neučila. Za nás se učilo rusky, že jo, takže... Dobře. Spíš tak hůř, no. Zeptám se vás, co se týče tady zkušeností, kdy byste před chvilinkou řekla, že vás spíš někdo oslovil na ulici, že to nebylo váš podnět s tím, s touto prací, s touto branží začít. Před jakou dobou to bylo, kdy jste začala? Před 4 lety, přesně. 4 roky zpátky. Vy jste šla jako takhle po ulici a teď vás zastavil nějaký pán a jak to probíhalo, strašně by mě to zajímalo. No, takhle nějak to bylo, no. A jak to pokračovalo dál? No, že jsme si vyměnili telefonní kontakty. No, pak jste o tom přemýšlela. A já jsem o tom přemýšlela a říkala jsem si, že to může být docela dobrodružství, že bych to jednou zkusit mohla. A co jste vyzkoušela, když jste do toho šla? Co máte za sebou z té erotiky? Zajímají mě vaše zkušenosti. No, tak i focení, i video. A co konkrétně? S kým? Soličko, lesbičko, s chlapem? Jo. I s ženou. Nepustíte tu kameru. Jakoby to nebyla, já vás potřebuju v pohodě. Jo. Darenko, úplně v klidu. Takže dělala jste soličko, což znamená sama se sebou, lesbičku, s taky, ženou, nebo s klukem? Taky. S klukem taky i s 2 klukama. No by se nezdvala teda, roštanda. Já se zeptám, kolik těch hardových scének tudíž s chlapem zhruba proběhlo. Nebo celkově, kolik těch scének bylo? No moc ne, tak do 20. Ale tak i... Já jsem to dělala, já nevím, asi 30 let, takže ono prostě toho jako v mým věku jako až tak... no tak je kvůli příteli v podstatě, no. Tak... Proč se zase chcete začít? Finance? No, bylo to tenkrát takový jako příjemný, i jako ten život tak jako zpestřený, i ty peníze přišly vhod určitě. Co momentální partner, nebude mu to vadit? No, tak samozřejmě já jsem mu řekla, o co jde, ale ne úplně takhle. Takže taková poloviční pravda? Taková poloviční pravda a on je takový docela, že jako tyhle ty věci nevyhledává jako nějaký časopisy. A, jo, přesně tak. No. Co by řekl na to, že by vás někdo viděl? Já si myslím, že by mi to ani neřekl.
Jo. Zajímalo by mě, vy jste říkala, že vám je 46 nebo 46 jste říkala. Přemýšlela jste o nějakém špatném odrazu do budoucna, třeba vůči své rodině, že by se vám to mohlo trošičku vymstít, třeba i kvůli práci? No, jako už takové věci proběhly už tenkrát. Jako proběhly tenkrát. Tak no. Co dopadlo pro Boha? No tak nějak jsem se s tím musela jako srovnat, no. Přišla jste tak... o zaměstnání? Ne, to ne. To bylo čistě s rodinou? Víš, přátelé a kamarádka, která mi napsala mail, já vím, co děláš, a potom ještě jako jsem se dozvěděla v práci, že jeden můj kolega řekl, když jsem teda tam měla nějakou diskuzi, ty se vrať na E55. No, já nevím, co to má s tím letím, co společného, ale tohle to, no. To je docela tvrdý. Bohužel ta Česká republika, především lidé nejsou připraveni na to brát erotiku prostě péčku, jako umění. Tohle to ve světě je zcela běžné a ta Česká republika je opravdu tom na tom hodně pozadu a lidi jsou strašně škodoliví a závistí. Já mi nechci, že máte takové smutné jako zkušenosti, ale já si myslím, že teď bude spolupráce jenom se zahraničím, takže tady se nemusíte vůbec ničeho bát. Zarčost, jo? Zeptám se vás, protože, jak jsem říkala, velmi specifická branže, kvůli které se dneska vidíme, vyžaduje to, aby člověk nějak vypadal, musíte se udržovat, kromě klasické péče o tělo, ta hygiena, kosmetika, ženy, líčení a kadeřník, věci jako zajdete si na nechty, na solárko, přidělané vlasy, piercingy, kérky, holky hodně chodí, nechávají si udělat prsa, silikony nebo nějaké jiné modelace. Máte něco za sebou nebo něco aktuálně využíváte nebo něco plánujete? Z tohohle nemám za sebou nic, akorát mám teda prodloužený vlasy. Je...